Martin Hála dnes dal první gol Olomouce, ale nakonec to na 3 body přece jen nestačilo. Martine, k té golové situaci, vy jste si tam počínal jako zkušený mazák. Bylo to tím, že jste si nebyli jistý, jestli jste v offsideu? No, jako abych pravdu řekl, tak jsem si myslel, že by to mohlo být offside, ale potom mi Pablo González řekl, že se nedotkl míče, takže já jsem tu situaci vyřešil, jako by offside nebyl, a potom jsem si jako by nebyl jistý, a naštěstí jsem offside nebyl. Vy jste přidal další gol, tak to pomalu vypadá, že jste vyhlásil útok na krále střelců. No, tak to zase zůstanu láma na zemi, ale samozřejmě za každý gol jsem rád, a když to takhle bude pokračovat, tak se nebudu zlobit. Ten úvod jste měli výborný, ale pak jako kdyby Mladá Boleslav přebrala otěže zápasu, čím to podle vás bylo, že začali mít více šancí domácí? Tak samozřejmě musíme respektovat kvalitu Mladé Boleslavy, mají tam vynikající hráče a hráli doma, takže pro nás to bylo těžké. Tím, že vlastně jsme dali ty 2 góly, tak z nich to tak nějakým způsobem jakoby spadlo a hrálo se jim potom líp, takže nás potom tlačili a nakonec to dopadlo, jak to dopadlo. No. Je to sice remíza, ale po tom průběhu utkání, jak těžce se to bude kousat? Tak tam jde spíš o to, že se nám zraní hráč 20 minut do konce, tak je to potom těžký. Jo. Potom Boleslav byla v laufu, mačkali nás, no, tak jako ve finále ten bod je dobrý, ale v tom potom průběhu je to škoda. No.